Já jsem už minulý rok vyprávěl o vlastně začátcích vývoje EvitaDB databáze a teď už mám možnost vám říct nějaké výsledky první z toho, přičemž teda většinu materiálu budeme zveřejňovat až na přelomu roku, takže ještě ty papery, které sice už máme sepsané, tak ještě nejsou veřejný, tak vám řeknu aspoň něco teda z toho zákulisí. Ten projekt si dal na začátku vlastně stanovil takovou hypotézu k ověření, jestli je možný vyvinout doménově specifickou databázi, která vlastně na stejný problém dá řádově lepší výkonnostní odezvy, co se týče latence, než obecně použitelné databáze, které se teď na řešení tohoto problému používají. Takže to byl vlastně nějaký statement na začátku toho projektu. Je celkem zajímavý a včerejší večer to potvrdil, že vlastně nejsme úplně první, který s tímhle jako nápadem přišli, těch jako doménově specifických databází historicky už nějaký jsou, ale vznikají. A my jsme si vlastně včera potvrdili, že tři firmy tady jako vyvíjejí něco vlastního, co jim řeší problém na míru, že to opravdu skutečně jako dává smysl. Jo. Teď jedna z těch posledních databází celkem zajímavá je Tiger Beetle DB, což je finanční databáze, která v podstatě dělá něco jako podvojné účetnictví v distribuované škále. Jo. Celá zajímavá věc. Samozřejmě potom Time Series databáze, Timescale DB, Quest DB, podobné záležitosti, jsou i AI specializované databáze, MLDB nebo VESPA. Takže vlastně opravdu samozřejmě grafové databáze, že jo, Neo4j, podobné věci. Takže dává to jako smysl si někdy upíct to řešení na svůj problém. No a my jsme na začátku, a to si myslím, že bylo jako velký pozitivum toho projektu, že jsme vlastně už od začátku měli testovací sady přímo jakoby z praxe a měli jsme napsaný úplně hned vlastně jako velice záhy výkonnostní testy proti vlastně těmhle těm datům, které vycházely z reálného použití. Jo. Že to nebylo nic, co bychom se jako vymýšleli na koleně, že jsme opravdu mohli použít reální data. A vlastně ty tři týmy už vlastně od začátku dělali ten vývoj s pomocí nejenom jako integračních nebo funkcionálních testů, který ověřilo, že ta databáze nebo že ta implementace dělá to, co se od ní jako funkcionálně čeká, ale zároveň vlastně mohli hned od začátku spouštět ty výkonnostní testy, takže hned vlastně měli feedback, jak rychlí na tom jsou. No a podařilo se tam vlastně to, že se ty studentské týmy nebo vlastně doktoranti z té univerzity, že to vzali jako závod, což jsem chtěl. To znamená, že opravdu byly tři soutěžní týmy, kde jako všem šlo o ten výkon a ty grafy měly vlastně v podstatě jeden den pušly a za pár hodin měly hotový prostě výkonnostní graf z toho, jak na tom jsou. Testovali jsme na stejném teda hardwareu se stejnými datama. Tady je vlastně nějaký kardinality z jednoho toho vlastně provozního datasetu. Bylo tam nějakých zhruba 120 tisíc entit, což jsou převážně produkty, ale samozřejmě kategorie a další věci. Zajímavý je tady, že tenhle ten dataset, to je vlastně nějaký zárodek B2B e-shopu, to znamená, tam bylo nějakých 3 miliony 400 tisíc cen. Atributy, parametry, podle kterých se vlastně filtruje, bylo nějakých 3,9 milionů, 700 tisíc nějakých větších balíčků dat, což jsou v podstatě nějaký jako nestrukturovaný JSONy v té databázi, které se potom dotazují. A vlastně téměř 1 milion vazeb mezi těma entitama. Tamhle je to vlastně zhruba zprůměrovaný, kolik ten jedna entita měla těchto z těch vlastně věcí na sobě vlastně nabalených. Třeba produkt v tom B2B shopu měl jako každý produkt průměrně 29 cen. Jo, pro různý zákazníky, který bylo potřeba vždycky vybrat tu jednu správnou pro toho konkrétního zákazníka. Tak, no a tady jsou výstupy vlastně z toho výkonnostního testování. Je to blbě vidět, dole vlastně ty čtyři zarážky, tohle je vlastně jakoby výstup z vertikálního, nebo z testu pro vertikální škálování. Nalevo jsou vlastně stroj 4-CPUčkovej, 8-CPUčkovej, 16-CPUčkovej a 32-CPUčkovej. Vlastně my jsme v rámci těch testů vždycky si pronajali infrastrukturu na DigitalOceanu, nechali jsme tam projet testy, zase jsme to prodali, takže cena jednoho testu byla prostě jako v jednotkách dolarů. Jo? Takže velice levně jsme to dokázali dělat. No a tady je vlastně krásně vidět, modrá je implementace na Postgres SQL, zelená Elasticsearch a červená je vlastně ta naše in-memory implementace. Takže tady vidět, že opravdu jakoby řádově
jsme na tom líp. A zároveň je tady krásně vidět, že tam máme nějaký problém, pravděpodobně asi ve výpočtech cen, protože by to vlastně měla, ta křivka by se rozhodně neměla srovnat mezi tím 16 CPU a 32 CPU strojem. Znamená, tam ještě nějaký problém pod hladinou je. Tady je to na jiném datasetu, tady už je vidět, že ta křivka krásně jako stoupá a vidíte, že ten rozdíl, ten se už jako skutečně jako vyplatí. Jo? Tam je vlastně 73 tisíc vůči Elastiku, který dělal 3,5 tisíce requestů za sekundu. To už je prostě jako věc, která se na peněžence jako rozhodně projeví. No a tady je ten třetí dataset, kde ty rozdíly nejsou až tak veliký, ale jsou zase jako poměrně zásadní. Jo, rozdíly mezi těma datasetama je právě v těch kardinalitách. Jo. Jeden dataset má hodně ceny, ten je z B2B, druhý měl zase hodně jakoby variant, protože prodávají třeba textil nebo nábytek a podobný. Takže vlastně po každý vlastně ta databáze byla zatížená trošku jiným způsobem, musela počítat něco jiného, proto ty čísla vycházejí jinak. No a já bych vám vlastně chtěl říct o nějakých vlastně jakoby problémy, které potom zmiňují ty týmy vlastně v tom paperu, nebo jak k některým problémům přistupovali. Mám to teda jenom za Postgre a Elastic, za to in-memory, samozřejmě ty problémy tam byly taky, to, ale nemám je tady, protože už to nestihnem, ale bude se dát o tom jako přečíst. Co bylo zajímavé, tak u té relační databáze, tak ten tým vlastně došel k tomu, že vlastně v takové té normální formě, kterou po databázi typicky chceme, tak ukládal vlastně jenom data, podle kterých se vyhledávalo. V podstatě jenom ty data, které potřeboval zaindexovat, podle kterých chtěl vyhledávat. Ale ten vlastní, tu vlastní entitu nakonec ukládali jako vlastně do jediné buňky vlastně v té tabulce jako binární reprezentaci. To znamená, vlastně vůbec tu entitu neskládal vlastně z desítek řádů, protože když se vlastně koukneme zpátky tady na tyhle ty data, tak správně vlastně ta jedna entita by měla být skoro nějakých 73 řádků z databáze pro načtení jedné entity. Pokud by to chtěli ukládat v té normální databázové formě, tak jak jsme se to učili na školách. No což samozřejmě zjistili, že když je to takhle hezky jako uložený, tak ty čísla jsou mnohem horší. A to si všimněte, že ten Postgre zrovna jako tu výkonnost nemá nejlepší. Jo. A vlastně když to načítal z téhle formy, tak byly ještě hloubš. Takže vlastně nakonec došli k tomu, že pokud to chtějí rychle načítat z databáze, tak se načítá binární blob, který si deserializují až Javě jako celou tu entitu. Což samozřejmě jako jim zrychlilo ty odezvy pro ten výkonnostní test, ale samozřejmě by jim to přineslo problém potom při tom reálném nasazení, protože najednou mají vlastně celou entitu teda v jednom řádku, takže ve chvíli, když by byly konkurentní updaty na té entitě, tak se všichni budou bojovat vlastně o ten zámek nad tím jedním řádkem. Kdežto když by vlastně upravovali jenom ty části, tak se nemusí potkat a vlastně ten throughput jako na zápis by byl lepší. Takhle vlastně všichni budou si muset prostě zamknout, chci upravit tenhle dokument, pak ho replacenou a když bude vlastně víc parciálních jakoby aktualizací, tak tam začne být problém. Další jako celkem zajímavá věc, ta EvitaDB, tam se počítá, že to nebude primární databáze, ale spíš hledávací index, takže my máme vlastně dvě fáze plnění datama. Ta první fáze je, že máme prázdnou evitu a chceme co nejrychleji tam nalejt obsah z nějakého externího systému. A tam potom nechceme, aby to mělo transakce a tak, ale je důležité, aby se to nalilo co nejrychleji. A druhá fáze už je potom jakoby ta průběžná, ta transakční, kde už se počítá, že budou nějaké jakoby inkrementální updaty. No a vlastně oni tam přišli s tím, protože prvotní import do té databáze jako trval několik hodin, jo, když to měli ještě v té denormalizované formě a tak dále. Takže přišli s tím, aby se jim to ukládalo rychle, tak přišli s takovým patternem, že ve chvíli, vlastně, kdy se ukládají ty data do různých tabulek, tak místo toho, aby to tam ukládali hned, tak si vlastně držejí per tabulka v paměti buffer. A ve chvíli, kdy se v tom bufferu naskládá prostě třeba 1000 updateů, tak teprve to vezmou a přes batch update to nacpou do té databáze. Jo. Což se jim jako celkem jako dost zrychlili ty inzerty, takže vlastně najednou jim to třeba 6x se zrychlilo. Problém samozřejmě tohohle přístupu je, že je to jako v write-only způsob. Ve chvíli, kdybych chtěl jako tam zapsat 100 entit, ale zároveň nad nima udělat ještě čtecí dotaz, tak mám problém, protože plno těch dat je v těch bufferech, takže ta databáze o nich ještě neví.
Takže vlastně zase si tam nějakým způsobem zavlekli tímhle takhle jakoby nějaký další skrytý problémy, které by potom museli řešit při produkčním nasazení. Tak je zajímavý, že vlastně co jim zrychlilo je, když ta databáze při tom úvodním plnění vlastně neměla vůbec žádný indexy, unique klíče a podobné záležitosti a sypalo se to v podstatě prázdných tabulek a teprve, když to bylo naplněné, tak teprve si udělali ty klauzule create index a tak, protože ta databáze to mohla udělat v jednom tahu a bylo to mnohem optimálnější, než když to musela dělat jako v průběhu toho vytváření. Potom docela hodně, to se mi líbilo, vlastně používali CTE, to jsou vlastně Common Table Expression klauzule, nevím, jestli to znáte, používáte. Jako hodně to zjednodušilo to dotazování v tom SQLku, tak to pro mě bylo jako celkem objev, protože jsem o tom nevěděl do té doby pořádně. Potom zajímavý je, že přestože Postgre má nějakou jako možnosti vyhledávání v hierarchických strukturách jakoby rekurzivní query, tak ve chvíli, kdy se to snažili prakticky použít, tak ta výkonnost byla prostě tragická. Takže ve výsledku použili nějakou variantu MPTT algoritmu, který umožňuje vyhledávat podle nějakých dvou číselných hranic. Jo. Takže zase v podstatě jakoby to, co ta databáze jako nabízí, tak prakticky při na větších datech bylo nepoužitelné. Tak je zajímavé, že se jim vyplatilo vlastně tam každá ta entita měla jakoby business klíč, který se skládal z typu té entity a nějakého IDčka. A oni vlastně přistoupili k tomu, že si, protože vlastně potom ty IDčka číselný mohly být u dvou různých entit, mohly být stejný, to znamená, že to entity ID, jak je součástí toho business klíče, jak tam bylo třeba, tak si vlastně udělali svoji vlastní sekvenci, kde jim přidělovali nějaký interní IDčko, tak aby měli jednoznačný identifikátor skrz celou databázi a zase jim to celkem dost zjednodušilo a zrychlilo kód. No, co se týče té Elastic implementace, tak tam ten tým došel k tomu, že vlastně není pro ně úplně reálný uložit jednu entitu do jednoho dokumentu, tak jak by to bylo jako správný. Potřebovali kvůli některým dotazům vlastně si vytvořit optimalizovaný indexy jakoby bokem. To znamená, aby vyřídili nějaký ty dotazy, museli vlastně dotazovat několik indexů vedle sebe, což ale taky znamenalo, že ve chvíli, kdy se ta entita vlastně ukládala do Elastiku, tak vlastně reálně byla kus té entity uložený v jednom indexu, jiný kus v jiném indexu, což je problém, protože vlastně Elastic má atomický, nebo vlastně garantuje atomicitu jenom na úrovni uložení toho dokumentu, takže vlastně zase ten tým si tímhle s tím otevřel praktický problém, co by potom, jak by udrželi tu konzistenci, protože pak jako se může stát, že se jim podaří polovina zapsat, druhá polovina jakoby ne, a oni musí být schopní se z toho stavu nějakým způsobem jako zotavit, že jo? Za života toho systému nemůže k tomuhle docházet, protože pak to začne vracet úplně nesmyslné výsledky. Takže tohle je zrovna jako problém, kterýmu se jako vyhli, protože v té jako úvodní fázi jsme to neměli mezi objektivama, ale jako reálně by tam vzniknul zase v produkčním nasazení. Taky jedna z těch funkcí té EvitaDB databáze je, že buď to můžou být primární klíče entit jako přicházet zvenku, anebo můžete nechat tu databázi i vygenerovat, ty primární klíče. Tam bylo celkem zajímavé, jak to vyřešili, protože Elastic neumí přidělovat primární klíče dokumentům, ten prostě předpokládá, že ten primární klíč vždycky přijde zvenku. No a oni k tomu zneužili v podstatě verzování, že se tam založili dokument, který vlastně ve chvíli, kdy Elastic má u každého dokumentu verzi a ve chvíli, kdy ten dokument upravíte, tak se ta verze zdvihá. A vlastně tenhle princip oni použili jako přidělování těch primárních klíčů, takže vlastně na tomhle jednom dokumentu si oni vlastně nasimulovali databázovou sekvenci. Což samozřejmě potom trošku je dovedlo do nějakých úzkých míst, co se týče škálování, takže si tam jako předalokovávali řady a tak. No bylo to celkem jako zajímavé. Další věc je, že hierarchický query vlastně Elastic taky vůbec neřeší, takže zase přistoupili k něčemu podobnému, že zase tam použili ten MPTT algoritmus, který mu umožnil řešit ty hierarchické query. A tak je celkem zajímavý, že nakonec nepoužili vlastně ty facetové
výpočty facetů, který Elastic má zabudovaný, protože zase v tom e-commerce světě my potřebujeme mít možnost jakoby těm facetům dávat jako různý vztahy. Že typicky máte, jsou jako skupiny facetů, třeba barva, velikost, a vlastně mezi těma jako skupinama facetů je vlastně vztah endovej, kdežto v rámci těch barev už je vztah orovej. To je takový to přirozený. No ale ne vždycky tak to je. Třeba na e-shopu, kde se prodávají potraviny, tak vlastně tam jsou jako negativní facety, tam jsou alergeny a ten člověk vyhledává opačně. Ten chce vybrat všechno, co nemá alergeny, na který je vlastně háklivej. Nebo pro některý konkrétní jako facety dává jako smysl mít mezi těma vnitřníma and a ne or. Takže my jsme si už vlastně v tom API definovali, že tohle je možný říct jakoby předem, jaký mají být ty vazby, a ta databáze to musí spočítat. No a tímhle jsme se vlastně vyšachovali u toho Elastiku, že jsme nemohli použít ty zabudované facety, protože ty mají ty relace jasně daný. Potom vlastně velký problém tam bylo, co se týče výpočtu cen. Tak vlastně u těch B2B e-shopů my tam máme jednoduchý princip zabudovaný do toho query language, že se říká, že cena se vybírá tak, že já definuju nějaký seznam ceníků a pořadí těch ceníků, tak jak jsem uvedl, znamená to, že vlastně ta cena v pořadí blíž je ta, která by měla být preferovaná. S tím, že vlastně ne každý produkt má ceny ve všech cenících, jsou tam díry, takže ono to vlastně jakoby propadává a první cenu podle pořadí, kterou to najde, tak to je ta prodejní cena pro toho daného klienta a vlastně s tou se počítá dál. No a samozřejmě tohle taky v tom Elastiku bylo potřeba nějakým způsobem jako naemulovat, k čemuž použili nějaký postfiltry a výpočet nějakého runtime fieldu. Takhle, ty ceny jsou typicky předpočtený, ale zase máme tam nějaký use case, kde je potřeba cenu spočítat za běhu. Jo? To asi nebudu zabíhat do podrobností, už mě stejně vypršel čas. No ale víceméně jakoby použitím tady tohohle postfiltru vlastně zase se dostali do situace, že některé ty query, které jdou normálně v tom našem jazyce jako specifikovat, tak reálně oni nejsou schopní spočítat, protože vlastně ten postfilter tím, jak to vlastně se počítá až na nějakých spočtených výsledcích, tak tady vlastně je vidět ta vazba, která je orová na té hlavní úrovni. Vidíte tady ten jakoby facet, který je v tom oru a price between, který pracuje s tou cenou, je v tom vnitřním endu. A to prostě nejde spočítat tím principem, který vlastně umožňuje pak ten Elastic. Takže jsou tam jako bílý místa, který na tom Elastiku jsme vůbec nebyli schopní vlastně spočítat. No a zajímavý bylo, nebo jakoby ty zkušenosti z toho bojovaly celkem dost s pamětí, ten Elastik je hodně nenažraný. Co mě třeba překvapilo je, že když Elastiku dojde paměť, tak on prostě umře. Jo. Což je celkem jako nepříjemný a zároveň jako oni nevěděli úplně, jakoby, čím to je. On může, ta paměť může dojít jako ze dvou případů. Buď to prostě ty data vevnitř jsou jakoby velký, nevejdou se mu jako do paměti jako takový, ale zajímavý je, že vlastně i když třeba udělali nějakou komplexní agregaci nad těma datama, tak ona potřebuje pro ty mezivýpočty nějakou paměť a tam, když vyběhli, tak to zase jako umřelo. Takže s tím se celkem jako dost trápili, jak to vyladit. A vlastně se jako doteďka úplně neví, je to spíš taková heuristika, co to vydrží, co to nevydrží, je to spíš jako testování, než že by se dokázal vlastně říct exaktně, jak to vlastně je. No a potom zajímavý je, že ten Elastic, byť už je to jakoby celkem jako osvědčená věc, tak stále ty věci se tam hodně jako dynamicky měnějí. Třeba vlastně v průběhu, jednak tam psali, že vlastně ta dokumentace, jak se různí, tak se nemohli na ní vlastně úplně spolehnout a řadu věcí si prostě zjišťovali pokus omyl, jak se jim to jako chová zrovna v té verzi, kterou používají, jo? Což bylo celkem jako časově náročný.
No a další věc je, že třeba jako pod rukama se jim odpáral ten klient, který ho používali, tak najednou prostě Elastic uvedl, že je deprecated, že se má používat nějaký novej, na který se přechází, ale ten zároveň ještě nebyl vůbec zdokumentovaný. A vlastně teprve potom ještě jako zpětně, a vlastně až několik třeba týdnů potom, co tohle to už bylo zveřejněné, tak se objevila ta informace, že v tom novém klientu existuje něco jako backward compatible mod, ve kterém vlastně je možný pracovat i tím starým způsobem, ale oni to mezi tím celý jako přepsali. Takže jako fakt takovýhle fuck-upy tam na to naráželi. No. No a potom vlastně, jo, to je na začátku tohohle slajdu, samozřejmě oni tu rychlost tam hodně získávali tím, že ty data denormalizovali, prostě byly duplikovaný v takové formě, která byla jako přívětivá k tomu vyhledávání. No jenomže když si to takhle hezky jako navrhli, tak ty data se jim zase jako neuvěřitelně nafoukly, že plno věcí vypadá dobře na papíře, ale vlastně teprve, když to vyzkoušeli na těch reálných datech a ono se jim to tam prostě zmultiplikovalo, tak zjistili, že to vlastně není použitelný způsob, že vlastně nemůžou to až tolik deduplikovat, protože se jim to prostě najednou nevejde do té paměti. Takže tam bylo právě velice super, že jsme už ty omezení a ty data měli od začátku. No a to je všechno. Kdybyste vás zajímalo víc, tak máme sajtu evita.db.io, kde bychom, říkám, na přelomu roku zveřejnili všechny ty dokumenty do většího detailu a budete si tam moc tu databázi stáhnout, v dokru vyzkoušet a já budu rád za nějaký zpětnou vazbu od vás. Tak jo, díky.